Krásný dobrý den všem přeji. Vítám vás v tomto videu, ve kterém bych vám rád ukázal, jak pracovat s portálem s webovými stránkami mapchart.net, o kterých jsem se dozvěděl přibližně před 5 lety a od té doby jej vlastně ve výuce zeměpisu dost často používám. K čemu primárně slouží tento web? Především hlavně k tvorbě tematických map, různých kartogramů, případně taky map zaměřených na historických map. To znamená, že tento portál klidně mohou používat také učitelé dějepisu. Zkusíme si vytvořit nějaký jednoduchý kartogram, nějakou jednoduchou tematickou mapu. Ukážu vám, jak na to, případně taky poradím nějaké vychytávky. Zde teda vidíme úvodní stránku tohoto portálu. Tady nahoře si můžu zvolit vlastně mapu buď jednotlivých kontinentů, případně tady v rámci celého světa. Tady pak ještě více map, které jsou teda až příliš detailní. O tom si když tak povyprávíme později. Já zvolím jako příklad mapu Evropy. Tak už to tady máme. Vlevo teda panel, ten nástrojový, se kterým budu pracovat, a tady potom vpravo samotná mapa. Tady jsem si už připravil dopředu jednu webovou stránku, kde můžeme využít data týkající se Evropské unie. Je to ve španělském jazyce, jelikož mou druhou aprobací je španělský jazyk, ale pochopitelně, že vy třeba studentům můžete ta data připravit v angličtině nebo jednoduše v jazyce českém a potom na základě takových dat by mohli zpracovat určitou mapu. Tady máme třeba populaci, HDPčko na obyvatele, index lidského rozvoje, celkový dluh, veřejný, vlastně vyjádřený v milionech eur, dále tady dluh vztažený na HDPčko, případně deficit rovněž vztažený na HDP. Já si třeba můžu vybrat, nebo zkusíme vytvořit jednoduchou mapu, nebudu ji dělat celou, jelikož by to bylo nadlouho, je to spíš jenom taková ukázka, jak s tímto portálem pracovat. Tak si zkusíme třeba vytvořit právě mapu, která by byla zaměřena na dluh vztažený na celkové HDP té dané země. Tady si to ještě vlastně seřadíme třeba od největšího a pojďme na to. Tak zde teda vybíráme barvy. Dětem vždycky dobré říci, upozornit na to, že když vytváří nějakou tematickou mapu, která má poukázat na intenzitu určitého jevu, tak ať se drží vždycky barvy jenom jedné a mění ty odstíny. Někdy je ještě dobré zmínit, bohužel už se stalo, že čím třeba vyšší procento, čím vyšší intenzita, tím lépe, nebo tím spíše vyberu barvu tmavší, naopak čím nižší intenzita, čím nižší to procento, nějaký podíl třeba, tak barvu naopak světlejší. Mnohdy se stávalo, že studenti třeba to udělali zcela naopak. Tak schválně vybereme teda nejtmavší zelenou barvu. Když jde o dluh, tak třeba, to není zelená, taková pozitivní barva, tak vybereme tmavě červenou, nebo celkově tu škálu týkající se červené barvy. A zkusíme si, už se mi to překliklo zpátky, nevadí. Takže tady máme nejvyšší teda Řecko 176% a nejnižší Estonsko 8%. Ještě tady najdete i Velkou Británii, jelikož to jsou data z roku 2018, takže se nedivte. A když vidíme teda tady tento rozptyl, tak je dobré taky si zvolit nějaký interval. Tady bychom třeba mohli dát po 50% klidně. Takže proč tmavě červenou teda zabarvíme
Řecko. A zde už se nám zobrazuje, jak bude vypadat legenda. Tady vlastně píšete název té legendy, tak dáme veřejný dluh. V procentech, čárka HDP a uvedeme více než 150. Procenta už jsou tady v názvu té legendy, takže není třeba je tam znovu psát. Samozřejmě můžeme, klidně, záleží zcela na vás. Tak to bychom měli. Jediná země, která převyšuje ten svůj dluh na 150% vůči HDP, tak je Řecko. Teď bychom mohli zvolit interval od 100 do 150, takže vybereme světlejší odstín, třeba o 2 stupně. A zde máme v této škále, bychom viděli tedy Itálii a Portugalsko. Zabarvíme a napíšeme zase do legendy 150 až 100. A ještě jeden, dáme třeba 100 až 50. Těch zemí už tady teď bude hodně, ale tam zase můžu aspoň ukázat jednu vychytávku. Tak tady zase světlejší barva. Koho tam máme jako prvního? První je tam Belgie s Francií. Takže Francie a Belgie. Tady už se nám to zobrazilo zase v legendě, že už jsme použili tu barvu, tak napíšeme 100 až 50. No a teď byste dobarvovali pochopitelně zase další země, až po tu 50. To znamená Irsko, Finsko, Německo, Slovinsko a další a další. Když se vám stane, že byste museli do nějaké barevné škály zahrnout více zemí, které jsou třeba u sebe a nechce se vám klikat jako o život, tak stačí vlastně držet Ctrl, jednou kliknout a pak už jenom přesouvat ten kurzor té myši. Nemusíte vůbec klikat, jenom přesouváte myšku a najíždíte na ty jednotlivé země, oni se vám barví do té zvolené barvy. Když naopak chcete něco smazat, tak držíte Ctrl Shift, a mažete. A zase jenom najíždíte tím kurzorem na jednotlivé země. Tak tady ještě smažeme Česko, ať to není zavádějící, jelikož Češi měli v roce 2018 ten dluh okolo 30%. Německo se nám tady vejde do toho intervalu, tak necháme. Nebudu dělat celou mapu, ale jak říkám, je to jenom příklad. A zde potom, když mám mapu hotovou, tak tady potom vlastně kliknu na preview a už vidím tady, jak bude vypadat celá ta mapa. Zde už se mi vlastně vytvořila i ta legenda, kterou jsem si tady vytvářel na boku v tom nástrojovém panelu. Teď už stačí jenom kliknout pravým tlačítkem myši a uložit obrázek jako, případně lze mapu uložit i tady pomocí tohoto zeleného tlačítka Download Map. Tak, máme mapu. Jo, a takhle vypadá. Jde potom, samozřejmě těch variant je spousta, studenti můžou tu mapu vložit do wordovského dokumentu, vytvořit tam nějaký komentář k tomu, poukázat na nej, případně vysvětlit proč, nebo do prezentace vložit mapu a přímo potom v hodině, aby studenti sami okomentovali s nějakou prezentací. Takže takhle jednoduše se dá vytvořit mapa. Těch vychytávek, která je tady více, vidíte to v tom nástrojovém panelu, můžete třeba nechat zmizet. Teď to musím zase, že chci editovat mapu zpátky. A tady už si potom s tím můžu hrát.
bez hranic. Kdybyste třeba vytvářeli, já nevím, schengenský prostor nebo eurozónu a chcete poukázat na tu větší nějakou celistvost toho regionu, tak takhle se dá přepínat. Samozřejmě dají se měnit i barvy těch hranic, nemusí být černá, může být zelená nebo jakákoliv jiná barva. A pozadí, pokud se vám nelíbí bílé, jo, třeba máte rádi modrou, jo, protože tady všude se nachází vodní hladiny, tak vyberete modrou barvu, třeba jsem ji nezvolil, že jo. Tak tady třeba, a je to. Můžete taky nechat třeba, aby byly vidět názvy jednotlivých zemí, jo, nebo naopak ne, a když samozřejmě kurzorem myši najedete, tak se vám zobrazí ten název. To je důležité hlavně pro studenty. Ono samozřejmě všechny mapy téměř jsou dohledatelné, ne všechny, ale když chcete nějakou aktuální mapu, tak mnohdy najít nelze, ale pokud jsou nějaké dohledatelné, tak proč ne? Každopádně ten student se na tom taky učí lokalizovat ty jednotlivé země. Jo, oni někdy neznají ani Evropu pořádně a tohleto taky slouží k tomu, že se učí vlastně, kde se jednotlivé státy nacházejí. To stejné potom se může týkat nějakých detailnějších map, nemusíte si vybrat jenom Evropu, ale můžete si zvolit třeba jenom jeden stát, který je rozdělený do jednotlivých regionů. To ukážu za chviličku, jak se to dělá. Ale tady jsem vám ještě chtěl ukázat, kdybyste třeba vytvářeli se studenty mapu nějakou třeba náboženskou nebo jazykovou a chtěli byste poukázat na to, že v tom státu je třeba ta situace komplikovanější nebo že těch jevů se tam vyskytuje více. Třeba byste zadali studentům, ať vytvoří mapu Evropy, kde zaznačí země, kde je třeba vyšší podíl muslimské populace, třeba nad 5%, ale chtěli byste zároveň, aby tam bylo vidět to, že převážné náboženství je nějaké jiné. Tak si třeba vybereme Francii, kde muslimské obyvatelstvo vytváří až 9% podle nejnovějších dat. Tak tady dáme clear a znovu. Dejme tomu, že katolické země bych chtěl barvit tmavě zelenou barvou. Teď bych chtěl poukázat na to, že ve Francii je tedy i ten více než 5% podíl muslimů. Takže kliknu pravým tlačítkem a zde potom už můžu vybrat tu druhou barvu. Třeba tak klidně můžeme nechat černou a tady potom vzor. To jsme vybrali a je to. No a takhle se dá taky různě kombinovat a vytvářet i tyhle tematické mapy. No a kdybych to chtěl potom použít třeba na další zemi, třeba na Německo, tak zase kliknu pravým a už tam jenom skopíruju ten existující vzor, který jsem si vytvořil. No a takhle se taky dá s tímto pracovat. Teď si ukážeme tedy to, kdybych chtěl vytvářet data nebo vytvářet nějakou tematickou mapu jenom jedné země. Tady je na výběr, jak jsem říkal na začátku, More Maps, třeba ukážu Polsko. Bohužel nevýhoda je, že ta mapa je až moc detailní. Jo? S takovou mapou asi nikdy pracovat nebudeme. Proto najdeme zpátky do Evropy a vybereme detailní mapu evropskou. Tady už těch nástrojů potom máme mnohem více. A dejme tomu, že bychom chtěli vytvořit nějakou tematickou mapu České republiky. Tak, najedu tady a zde můžete teda izolovat, nebo vlastně vystříhnout tu mapu jedné země, kterou potřebujete. My chceme teda Českou republiku. Ten kód, on se zobrazuje tady, když najdete na nějaký region, tak tam vidíte středočeský a CZ. Takže
kód Česká je jasný, CZ a izolovat. A tím pádem můžeme pracovat jenom s mapou naší země. Jasně, je maličká, úplně nevhodná pro práci, takže si ji přiblížíme. Dá se to pomocí kolečka na myši. Tak reset zoom znovu, protože mi to někde ujelo. A tady si ji přiblížím. Tak to už by stačilo. A exit. No a teď můžu vytvářet teda nějakou tematickou mapu. Třeba buď zase těm dětem už poskytnete data, nebo schválně to můžete navléct tak, aby si ta data nějak zjistili, případně je spočítali na základě nějakých čísel, která jim poskytnete, aby třeba ještě pracovali s Excelem, nějakým vzorcem. A teprve potom došli k nějakému číslu, které už můžou aplikovat na tu danou mapu. Tak si zkusíme třeba z veřejné databáze vytáhnout podíl jednotlivých krajů na HDPčku celkovém. Tak HDP národní účty. Tak a hrubý domácí produkt v krajích. A zde struktura v procentech. Tak zvolíme to nejnovější, to je teda rok 2018. A zde vidíme teda podíly jednotlivých krajů na celkové HDP naší země. Zde zase studentům říct, no, ať se na to podívají, ať se podívají na nejvyšší hodnotu, nejnižší, ať vytvoří nějaký vhodný interval a my se můžeme pustit teda do práce. Vybereme třeba zelenou, to je jedno. A nejvyšší tam má Praha, pochopitelně více než čtvrtina, což už je několik let. A můžeme zadat více než 25. Tady ještě uvedu do názvu legendy podíl na HDP do závorky v procentech. Vyberu méně intenzivní barvu. Pak tam máme spíš rozptyl 20 až 15. To by byl Jihomoravský a Středočeský kraj. A zase nebudu dělat celou mapu, ale jenom na ukázku. Tím pádem to bychom měli. Zase se podíváme na náhled a uložit obrázek. Teď s tím ještě budeme muset pracovat, jelikož legenda tady kilometr od mapy, což úplně nechceme a navíc je to všechno hodně maličké. Takže si to otevřeme v malování a jednoduše to rychle upravíme. Tak zmenšíme to na 50%. Tak, tady je mapa. Dáme vybrat. Tady si necháme prostor vpravo, abychom tam mohli poté vložit tu naši legendu. Výjmout. Zase si to zmenšíme, ať to vidíme lépe. A vrátíme se pro legendu. Zase výjmout.
ACTRL-V. No a takhle jednoduše máte vytvořenou mapu podílu krajů na celkovém HDP v České republice. Potom zase studenti mohou nějakým způsobem okomentovat, to už záleží zcela na vás. Tak já se vrátím, musím dát edit, clear all, všechno smazat. Zase tady třeba potom máte i příklady různých map. Někdo tady vytvářel třeba mapu míst, navštívených míst. Klidně můžete jim zadat Evropu, provincie, celé Evropy, a ať vám vytvoří mapu těch konkrétních míst, které navštívili v Evropě, ať to komentují, ať si to zkusí, ať zase se učí lokalizaci na mapě těch jednotlivých regionů. Jo, navíc jim to tady ukazuje, takže i takhle jednoduše se dá tady s tímto portálem pracovat. Doufám, že vám to trošičku pomohlo. Pokud byste ještě měli nějaký dotaz k tomuto, tak určitě není problém se ozvat na mou e-mailovou adresu. Hezký